Aniž nemá! Co si to dovolujete někoho mlátit, ty vole? Zase ti to nezdá sedm, ale jde ženskou, ale... Ale podívejte jich tam! Ale to má to, kam se má podívat? Ji napadá, ty vole! Tady má normálně úplně plný gatě tamhle! To je či nenecháte odejít. Ty vole, mě... Nepůjde s vámi, teď ty si to nefoď, jo? Dobrý, tak si to vyndejte nohavice pod pátky. Vyndejte to z těch nohavic. Já to a není to musím hlavat. Mě to nezajímá. Vypište pryč. Hej, vy si to neser. Dávaj ty kapoce. A přestaň. Tak se volá policie, vymlíte. No, já to dám tady zpátky. A jděte se mnou zpátky. No, ani náhodou, ani náhodou. Dej to zpátky a jde. Jdeme, říkám, pojď, jdeme. Ale nikam se on nepůjde, přestaň. Ty jsi sedět na autobusu, já nikam dohlejš, ale bez ani náhodou, v životě, tady to máte zpátky. Fajn, půjdeme zpátky všichni. No, nepůjdete nikdo. Chce to vám pozit? Pojďte, no. Volejte, a co? Já jsem ochranku, ale co? Jdeme zpátky na kranku. Nepůjde. Bude. Za tohle bude zpátky. No, dobrý, dám vám to, já jsem vám to s tím, že vám to dává. To nezajímá. Mě to taky jde nezajímá, zpátky. Přestaňte. Nebude, tak tady budem stát, tak no, čekám. Dobrý den, já vás vás přijám to. Ale lakše penčo, má by kynělo. Ale máme docela agresivní. Dobrý den. Ano, a šlo to fakt to, a už to nedělej, jo, prosím tě. Nemám nic. No, to je. Přestaňte, ona se taky nemá, nedějte problémy, vytečně. Nedělejte vytečně problémy, a jde pryč, přestaňte. No tak co, já nemusím nikam utíkat, nechte jde. Ok, můžete si to zvanit, skoňte tady a budete tam přišet. Prosím vás, já jsem to zařídil, vám to dala zpátky. Tak přestaňte. Kratoste, já jsem nekázal, nedejte pokoj. Já jsem to slíbu, že to dát pát, ty to tak. To mě nejde pokoj. Kradu si, kradu. No, já jsem kradu. Následky si poneseš. Hele, jsem já jsem kradu, ty jsi normální. Byli jste tam zbábili. No, já jsem tam na práně. Nejsi tady sám, do prdele, vole, nemůžu. Já mě tu nebudu pěl. Hele, do mě se ne... Budeme čekat na policajt. Vy co děláš, ty vole? Jsi sedni a seď. To jsem ty normální? Jsi sedni, ne? A proč já bych si měl, co se já jsem krát? Co? Já jsem krát nebo co? Patříte k sobě, ne? Patříte k sobě. Prosím tě, ona chtěla patříte pomoct. K sobě, já jsem teď to dál zpátky, tuta. Sedni si a... Ale nešaj na mě vůbec. No, já kradu. Já jsem tak krát, ty vole. Já to nenechám hodit na sebe, za jiný. Já to taky na sebe nenechám hodit, já pak půjdu za celou to ze svýho, proč? A máte to zpátky, že se... Mě nezajímá. Si chytě tu holku, mě dejte pokoj, ty vole. No já jsem, já tu nebudu platit za nikoho. Jste spolupachatel, jste. No hned, já jsem byl na krámě, to víš, že jo. Policie. Jo. Jo.